Berec, dneska si uděláme domácí huspeninu, neboli sůlc, u nás se tomu říká drkotina. Dělá vám to normálně z nožíček vepřových, ty jsem v sobotu odpoledne nesehnal, takže tu mám zadní koleno a nějaké kože. Pak tady mám sterilovaný hrášek, malou plochovku, sůl, celý černý pepř, nové koření, 3 bobkové listy, 3 takovéto střední mrkvy a jednu petržel. Potom samozřejmě budeme to vařit v kastrolku nějakém, jo, takže takový kastrolek. A my si to jdem trošičku připravit. Takže první si povolím to koleno od kosti, ono aby se mě to lepší provařilo, takže to vemu na té silnější straně masa, abych to otevřel. Do tlakáče teda vat nechci, takže si jenom to koleno povolím, aby to netrvalo tak dlouho. Jo? To se otevřu, mě stačí takto. Kože tam dávám z toho důvodu, aby mě to drželo jako víc pohromadě, to dám pro jistotu jenom, že nejsou nic špatného, takže dám si to kastrolku, ty kože taky. Kože se dá usvázat ještě, takže já si to klidně připravím, svážu si to, ať to nahoním po celém kastrůlku. Takže si to naskládám takto do toho většího kousku. Abych to mohl převázat. Takže to zamotám. A teď si vytáhnu špagátek a svážeme si to. Takže na špagátku si dělám smyčku klasickou. Tak, tak. Druhá. Budu ale zkusím dotáhnout, ono, možná se nám to rozjede nějaký kousek, že vypadne, ale uvidíme. Tak a pořádně si to dotáhnu. Tak já tak si uřežu. Tak. Vyberu si nějakou mezírku. Dotáhnu tam. Tak. No, už se nám rozváže, to se tam nechám, můžu to potom vytáhnout nebo něco. Tak dám to do toho kastrolku taky. Zaliju studenou vodu. Tak to stačí. Když se nám to odpaří, tak si přilejeme. Mám tam ty bobkové listy. Tak. Nové koření a celý pepř černý. To tady tady spadla hrubá sůl z mlýnku, to nevadí. Teď to osolím, budu to solit dost, protože to maso je slané, když budu dát potom do toho vývaru, zalévat tím vývarem. Obyčejná kuchyňská sůl, pak to okoštuju, ten vývarek, a když se přisolím. Nebudu tam dávat zeleninu ještě, protože nechci si ho rozbít tím masem, na to budu potom kontrolovat, obracet. Takže průběhu všechno řekneme potom. První si dám vařit maso, já si to přikryju po klíčku a zabere nám to určitě 2,5-3 hodinky, než to maso bude měkké, bude se dát obrat, jo, a i s tou kožu. Tak si to potom ukážeme. Naplnil jsem na jednu věc ještě, a to je cibula, takže dám mu do toho vývaru taky vařit. Nemusím ho lupat, já ho nebudu potom používat, takže ho dám klidně ze šlupku. Ten vývar nám smavne díky té šlupce potom. Jo? Až nám bude hřít vývarek, tak si klidně nachystáme tu zeleninu. Nějakou si to čistíme. Tak a petržel taky, olupeme si. No, třeba ho nebudem dávat celý, ale uvidím, na to vývaru to jedno, protože celé nebudu používat potom do mozaiky, do té zepotinky nebo toho sůlcu, budu tam dávat jenom mrkvu a ten hráček. No, takže mám vypištěné, nemusíte nakrájet na nějaké menší kusky, aby nám to plezlo do toho pastrovoku. Uvidíme. Mrkvy si nechám tak, jak mám celé, a petržel si dám zase, aby mě to plezlo. Jo. To udělám a to udělám kvůli vyvaření, tak ještě rozpůjnu, aby se uvařil zhruba stejně každý ten kousek. Nebudu to dávat do toho vývaru, nebo teď s tím masem, až si to maso vytáhnu měkučké, tak teprve to dám vařit
do toho vývaru, protože ho vždycky ještě svařuju, aby ho bylo méně, aby byl silnější kvůli tým kořán, ať nám to pěkně drží. Jo, takže teď nám nezbývá než čekat, než se nám uvaří maso. Takže já mám koleno uvařené, tak si ho vytáhnu. Nechám si ho schládnout u mise, abych si ho mohl obrat. Maso půjde takto jednoduše. Když to chytnu ještě tak tuk. Kožu tam ještě možná nechat vařit, to mě nějak nevadí. A teď si tam přihodím tu kořenovou zeleninu. Kdo chce, může dát i celér a česnek, já si dávat nebudu. To jako pořádně to zesílím teďkom a nechám to zeleninu uvařit, pak si ho vytáhneme. Mezi tím nechám maso vychládnout a budeme se ho obírat. Takže máme to vytahlé maso vykoštěné, tady máme tu mrkvu uvařenou a ty kože. Začnu tím, že si ten vývar přesedím. Tím se bavím částečně toho tuku, co tam je taková vrstva veliká na ten. Použiju takový toho i praný čistý bavlněný kapesník a přesto naleju ten vývar. Tak to nám zachytí ten tuk částečně. To masné nám zůstalo v ten. Pojďme si tam do odkapat tyto kastrole. To si dáme bokem. A jdeme si to nachystat. Nejdřív si uděláme to maso teda. Tady si z toho masa sundám tu kožu. To budu používat, ale budu si okrájet na menší kousky. Tak tady mám to maso z toho. Všechno si budu vracet zpátky do té misky. Jo? To si takto navětšírám. Dáme si to zpátky do misky. Vezmu si další kusy. Tady vidím, že mám ještě, jak jsem to vytahoval, pepř. Ten tam nechceme. Uklidím. Tady žádný byt neměl, už by tady byl čisté. Jo, jdem si to krát na ty větší kusy. Tak. Teď tu kožu vezmu a tu otravu nadrobno. Vezmu tuto kožu ještě, taky nějak nebudeme vyhazovat, použijeme. Uděláme si to samé, taky na drobičku osekáme. Lepší kolébku dělat, já nemám kolébku, musím někde splašit. A pak si budu dělat kolébku, taky ty věci. Tak, máme to té misky všechno. Tak nakrájím si mrkvu na kousky, které budeme chtět. Já to udělám, co má takové půl kolečka. Dám si tam ten hrášek do ní. Naleju tam vývar. Teď se naleju takto pěkně. Nějakou vařejku.
promíchám opatrně, aby mě to nerozbilo tu mrkvu. Tak to už se teda jakoby dát do formičky, ale já si udělám ještě jednu věc. A to je, že tam dám zhruba jednu polévkou uhličku octa. Tak, jen pro chuť. Kdo nechce, nemusí. Zamíchám všecko. Vývar mám slaný tak na mě akorát, nasolím víc. A ona to stejně to slané nebude zase, jo? Já mám šiku z masa, ale já už nebudem krájat, ten si nakojím potom, jak to bude studené. Tak, a to mám víceméně hotové, dám se do formy. Já mám takovou formu silikonovou, je to na cukrové, na nějaký ten hřbet, ale já si do ní udělám ten sůlc. Tak hodinu po našem dám si na prkénko, až jsem si potom přenášá. Tak musím tam naplnit. Tam jít ještě, když nevleze, dám si do jakékoliv jiné misky, potom ten zbytek. Ještě mističku, je tam na ten zbytek, ještě takovou misku mám, uvidíme, jestli to vleze, tak se dá jít do více malých misek, jo, tak je problém, tady už to se nedostane, tak. To je celá věda zatím, dám to ven, protože tam chladno, nebo do ledničky, jo, já se to dám ven. Odnesu to a nechám to přes noc schládnout, zítra si to ukážeme, nakrojíme si to. Takže máme tady další den, máme to krásně stuhlé, si to zkusíme z toho vyklopit, snad nám to půjde a ochutnáme si to, nakrájeme si. Tak, výborně. Tak to vypadá, podíváme, krásně čistučké to je. Nakrojíme si to. Tak. No. Takový tu máme naš šulc nebo uspeninu, drkotinu. Tak si dáme kusek na talířek a prubneme to teda. Tak jo, takže toto je náš výsledek. My si to jenom teda ochutnáme, kůštěk. Vypadá to dobře. Slané to je akorát. Jsou ty křupavé kožičky, kdo je tam nechce, tak se tam nedá, jenom je vyvaří třeba nebo něco. Naopak si někdo může přidat třeba víc pepřů nebo cokoliv. Je to dobré. Určitě to dopočuju lidem, doporučuju to lidem, kteří mají rádi tlačenku a takovéto věci. Protože je to fakt chutné. No já doufám, že to vyzkoušáte, třeba nějak napíšete, jak se vám to povedlo, jak vám to chutnalo. Někdo si určitě vymyslí nějaký svůj jiný postup, než se tam prostě přidá do toho. Toto je takový ten můj, který si já dělávám, nikomu to nenutím, ale stojí za vyzkoušání. Tak já přeju dobrou chuť a zarec.